Maroldovo panorama bitvy u Lipan je dlouhodobě ve špatném stavu. V minulosti sice prošlo několika drobnými opravami, teď se ale vedení Prahy rozhodlo nechat ho kompletně zrekonstruovat. Počítá se s tím, že by proběhla celková rekonstrukce budovy, to znamená vnitřku i vnějšku a také přístavba. Důvodem je to, abychom lidem zpřístupnili místo o to více, jelikož v dnešní době nevyhovuje moderním požadavkům. Tam skutečně jde v tuto chvíli pouze jakoby o tu rekonstrukci, aby ten objekt, když to řeknu zjednodušeně, nespadl. Takže ta expozice, která tam je, tak ta tam zůstane. Budova byla v minulosti zabezpečena proti zatékání. Řemeslníci opravili střechu a izolovali pavilon. Objekt byl také lépe zpřístupněn pro handicapované návštěvníky. Celkovou rekonstrukcí ale stavba neprošla. Výběrové řízení přitom bylo zahájeno už před několika lety. Někdy kolem už roku 2012 tak začala vznikat studie, která vlastně měla říct, které objekty na výstavišti jsou k rekonstrukci. Tehdy kolem toho tady probíhala poměrně jakoby velká diskuze. Na zastupitelstvu hlavního města Prahy v roce 2014 nakonec byla přijata studie, která určovala pořadí a způsob rekonstrukcí jednotlivých budov Holešovického výstaviště. No, od té doby samozřejmě ještě chvilku trvalo, než teda se řeklo, co bude s levým křídlem, co bude s některými ostatními objekty. A samozřejmě došlo i na Maroldovo panorama s tím, že skutečně ten stav toho objektu nebyl dobrý, takže vlastně nakonec došlo k řešení, že půjde o jakousi generální rekonstrukci celého toho objektu a ta vlastně teď se dostává tady do nějaké realizace. V tuto chvíli probíhá příprava dokumentace k celkové rekonstrukci budovy Maroldova panoramatu. Město by měla přijít zhruba na 9 milionů korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha.